OK, takže vítám u mého dalšího videa. Tentokrát to bude takové speciální, protože uživatel kanálu uživatele Prize Master 2000 chtěl bych natočil toto video, abych sem našel a dal na YouTube tuto hru. Jmenuji ho Heroes 2. Parádní hra. Fakt musím přiznat, že fakt se mi líbí. Takže stáhnete si na té stránce, co je dole. Tady dáte Medal of Honor Heroes 2 USA, tady to máte. A tady si sejdete až tady, a tady máte napsané Rapid Gator. A tady pod tím to kliknete. A tady dáte Slow Speed Download. Počkáte si 30 sekund. No, my si taky můžeme počkat. Tak a ještě tu mám Mortal Kombat na Vitu. Sice nechápu, proč je to až od 18. Ta grafika zase není dvakrát jak z PS3, tak přece jen nějaké ty grafické tyto tam nejsou tak dobré, ale je to pěkná grafika furt. Ale už to máme, tak 3 sekundy, 2, 1. Takže tady napíšete, tady mám teda Pilosora Ptor, já jsem si myslel, že je to Tor. Dáme send a dáte tady click here to download. No. Teď se to tady prostě to já už tady mám stáhnuté, takže prostě to tam stáhnete na plochu třeba. A já tady hra přihlásím toto k PSPčku na počítač. Please wait. Se něco čekat. Já mám to bílé USBčko, aby se směl vnesl to černé, já nevím, kde je. Fakt nevím. Tak já ho hned donesu. Já ho nedonesu, omlouvám se. OK, jsem tady. Já tohle se fakt omlouvám. Já jsem vůbec nečekal, že to nepůjde, to bílé, to bílé je fakt na hluby. Takže, kde to máme tady? OK, zapojíme to. Teď se to trošku zase natáhne, ale nevadí. Zapojíme do PC. Ano, máme to tam. No, on je to dost krátké. Tak jo, prostě tady máme USB mod. Tam si to na židlu aspoň. Nedáme, dáme. To trošku ještě přisunu. Okay, máme to na židli. Takže tady dáme tento počítač. Výměný disk F. Normálně. Jak to. Teď jak to máte stáhnuté. Kde to mám? Jo, tady. Tady. Jak to máte stáhnuté, tak dáte to do, dáte F a tady hned ISO a dáte to tam. Podívejte. Tady to máme. Heroes 2. Takže prostě tady to tak mám. OK. Prostě to tam dáte. A stáhnete to sama. Dáte to do toho. A máte to, můžete hned hrát. Samozřejmě lehké, super. Tak a teď jdem hrát teda. OK, odpojíme PSPčko. Nepotřebujeme mít v počítači. Tak. Já už mám samozřejmě připravená i nahrávání. Tak. Takže můžeme. Jít hrát.
tam na pozadí můj kanál. Jo, a ještě si poděkovat. Tady tohle. To je fakt super. 6524 zhlédnutí každým dnem, aspoň 100 zhlédnutí. Takže přejdeme k hře. Dáme game, ano. Samozřejmě. Ano, jmenovaná hru je dva. Založíme si novou hru. Já tam mám veterána, střední obtížnost. A já tam musím dát černé pozadí nějaké. Nevím jaké, ale tady máme kásku EA, samozřejmě, od Coinel. Dáme tam třeba Google. No ten je ještě bělejší. Tak dáme Gmail. Překladač. Jo, dáme, no nedáme start, protože se to ne... Jo, nabíhá se to trošku díl, takže se to nelekne to hlavně. Jo, tady Gmail, no to je jedno. OK, load se soufu. Takže kampaň. Máme tady veterána 14%, ale dáme green, protože toho nejtěžšího fakt ne. To by bylo až moc těžké, kdyby jsme nedali vůbec. To je tam vždycky taková ukázka před další misu. Možná tohle dám asi na party, protože tuhle hru musí každý vidět. Musí vědět, že existuje, musí vědět, že se dá stáhnout a prostě všechno musí vědět, aby prostě věděli všechno o této hře. Takže tam dáme PS Vita magazín, tam je to dost černé a je to. Takže tady dáme další stránky, teda stránky, takové je to, připojování, ať dám připojování. Každý tam chci. No, už to tam načtlo konečně, tak jo, můžeme hrát. Má to parádní grafiku, skoro jak z PlayStation 2. Nejvíce mi líbí tohle. No a míříme, můžeme střílet. A tady to samé, to je úplně jak na PlayStation 2 ty zbraně, úplně stejné. Nebudu se tady zabývat headshotama jako vždycky, jak to já dělám. Tady prostě začnu hned střílet, protože už máme skoro 10 minut, tak jsem ani nezačal hrát, no a já jsem to tam ještě ukazoval, kde se to dá stáhnout a tak dál, nevadí. A ještě něco musím říct, toto je moje poslední video, prostě jo. Ale s prázdním, samozřejmě jinak nekončím, samozřejmě, tak jste si mohli myslet, no ale určitě nekončím. Teď, když se mi začalo docela dařit. A přemýšlel jsem i tak o vlogu, ale nic se mi moc nechce dělat. Zřejmě nebude. Tohle je snad pískoviště, když to nejde vůbec, ani mě ani nemůžu strefit. Takovou obtížnost, jo. No, dáme si pistol. Ne, nedáme si pistol, dáme si tohle, ukážeme si granát. Vybuchni, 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 yes, to bylo pěkné, tak jdeme dál, dáme si pistolku, uvidíme, jak se s ní střílí, jo, střílí se s ní úplně normálně, tak jo, no, jo, tak jo, půjdeme se podívat sem, tady bude jenom tohle, no, stolík, tože, to je tady jak ve škole, tyjo. Tady mi to připomíná školu normálně. Tady si musíme sednout, tady bude učitel, tady bude žák a budeme muset vyhubovat. Ale školka, takže toto bude školka. Takže tam je i postel pro jednoho žáka jenom, ale no nevadí. Aspoň, že školkaři se mají dobře. Ale ne tak dobře jak já. No vlastně nemají se vůbec. Mají se líp než já. Musím jít do školy. Když tak, kdyby vás to zajímalo, tak jdu do 8. Teda do 7, měl jsem ji do 8. Jo, a tady ještě vám ukážu jednu vymoženost. Dá se to už naklánět, ne ve hrách, co bývá na PSP a PS2, třeba Killzone na PS2. Tam to nejde vůbec, ale headshot. Tam nejde naklánět. A tady toto je na PSP. A jde. Tak jo. Dáme si granát. Hodíme to tam. Aspoň si nějak zablbneme z granáty. Ově, zabili jsme jednoho.
to nebyl headshot, škoda. Ale chci prostě, abyste o tuto hře věděli, protože mě fakt zaujala. Tahle hra jako úplně, podle mě nejlepší FPSko. Nová už mě nebaví. Teď jsem změnil názor úplně na FPSka, na PSPčko, tyjo. Úplně Call of Duty musím jít u sebe. Prostě mě Medal of Honor a Call of Duty zajímá. Prostě ho chci. OK, vyměníme si, no nevyměníme, mám málo nábojů. Moc málo nábojů, to jsem slyšel, ne, neslyšel. Ne, nezabíjej mě, nezabíjej, já jsem tvůj starý dobrý přítel, Steve. No, kdybyste nevěděli, tak by to bylo, tak to byla hláška ze hry, ne ze hry, ale z filmu, prcičky, z Fajba. No, z Fatba, ne z Fajba. OK, máme 11 minut a jdeme dál. Počkej, já jsem si nenabil. Ne. Třeba to nabíjení se mi úplně líbí. OK, máme si tuto zbraň. Zabijeme někoho. Ano, dáme. Sice není hetka vůbec, ale nevadí. Ta grafika je jak na PlayStation 2 skoro. Úplně ty zbraně jsou z toho PlayStation 2, tady to můžete třeba vidět. Třeba, teď vám ukážu na za chvíli nabíjení, to se nabíjí. To se nabíjí úplně jak v PlayStation 2 ve Vanguard, Medal of Honor. Podívejte. Prostě to tam natáhne. To mě ty dvě zbraně, no. No ale to je v každém Medal of Honor. To vůbec nevadí. Dá se jí tak hrát. Půjdeme, ne, nepůjdeme. Takže teď půjdeme dál. Continue. Máme 80%. Ze všeho. Ano, všecko jsme obdrželi. Udržíme mi to, co jsme potřebovali. A ano, máme otevřené další. Tady máme beach. Jo, jako beach, ne jako beach, jako beach. Pláž. A tady máme port. Next. Next. Continue vlastně. Loading. Loading je rychlý, což se mi strašně líbí, a on je tam už schovaný. Je po něm. Nepovedu se mu schovat. Já vlastně budu muset aj napsat Masterovi. Počkej, to bylo Price Masterovi 1000, aby věděl, že už tohle video je na mém kanálu. Počkej, no to dělá se tam. Já se mu odezvu nechám. Ano, nechal jsem mu taky odezvu na vybuchni. Aha, já jsem to hodil úplně vedle. No nevadí, tak jdem dál. Headshot chci už. Říkám headshot. Můj headshot. To bylo super, já jsem chtěl headshot a taky jsem ho dostal. Ne já, ale oni. A myslí to MP40 má samozřejmě. OK. Au, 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 hašici, nepřijďte pe mně. Hej, nejdňa. Ne, to je obtížnost na... To je obtížnost pro prvňáky a oni mě zabijou. Ne, že by mě zabili, to je radši zabiju, ale ne. Ale do prd. No, nestřelte po mě, já jsem váš kamarád. Kamarád jsem váš. Nechte mě prosím upálit, že jsem ani nic neudělal zatím. Tak jo, vezmeme si na ně pistolku. Ne, nebo granáty, samozřejmě. Tak jo, odjistit. A. Hop. To bylo moc. Hop. No, si tam vezli naši, ale mě to nevadí. Nemají tam co lozit. No tak jo, ale teď to ani jednoho nezabilo.
Neumíte střílet? To musíte takhle. To bylo do hetky, ale jim vždycky upadne tady debilní směšná přilba. To pr... je po mně, už to vidím. Kam jsem tam vlezl? To pr... letěte, do prdele, ne, nechci. Se skloním, ano, jdu pod to, teda za to. Pod to bych sem asi nemohl, nemohl. Nejsme v Minecraftu, aby jsme tady podlézali. Nepodlézáme nikomu. Bez dvojsmyslu samozřejmě. No já jsem vlezl tady a to pak jde to už někam. Vybuchni tam, vybuchni. Ne, vybuchne, tak ještě jednou. Hop, vybuchni. Yes, tyjo, to bylo přesné. Přesné, fakt husté je to. OK, my půjdeme dál. Aha, máme odpalit tenhle velký prasák. No, to není prasák. Kama tam mám jít? Kama, hele, kama. Jo, na mě střílí, kde je? Tam je. Potichu. To nebylo potichu, nevadí. Mohlo to být silent. Ale jsem kamaráde, my dali jsme ti hetku. Nevíc. Jinak doporučuji zase hru Slender. Jestli nevíte, kde to stáhnout, tak se podívejte na Flaygana. Ten tam má odkaz na prvním v prvním videu Slendera. Tak se podívejte, když tak. Jo, ale je to sranda, jako dívat se na něj, jak tam normálně. Jak se leká, tak jo, já se nelekám Slendera, ale toho Flaygana jako, tak plně super. No. Tak jo, ale já už chci mít, jak budu mít Vánoce, tak budu mít dvojí Vánoce, protože budu moc nahrávat HD videa, ještě budu moc nahrávat zvyky videa, ještě budu moc nahrávat ze všeho možného. A oni jsou i nahoře, tak tam hodíme jeden granát. Chováme se, vybuchni už, vybuchni jajze, jo, vybuchlo. Kolik jsme jich zabili? No nic moc, já se to vám řeknu. Zabili jsme jednoho ze čtyř, asi. Asi má vlasy. No to má každý skoro, ten, co se nenechá ostříhat. OK. Oh yes, dali jsme headshot, to je nemožné. To je to hře nemožné. OK, máme další headshot. Tady se tu docela rychle dává ty headshoty. I'm a fool. Co to asi znamená? Je, máme už. I'm a fool. Máme jakýsi ho fool. Boful. Suful. Šuful. Kukul. No, to asi ne. Ani nevím, co tu melu. Loading. Rychlý loading. OSS. Spike it. Oh yes, tady toto jsem nesnášel, jak jsem toto hrál dneska, tak jsem toto vůbec neměl rád, tuto misu, to jsem to hrál poprvé. už jsem to začal mít nenávidět, tuto misu, jak jsem hrál poprvé, tak tu budeme mít snipera. Jak můžete vidět, nestřelil se ani jednou. No, už tam hodíme, jo. Out of ammo. Já mám ani granát, za to můžu vykašlat. Mě všechno už umývá v poslední době. Nevím, ale co například. Jo, ubývají mi peníze. No, ty mi spíš nabývají. No nevadí, tady nahoře bude snipík, tam budeme ostřelovat chvilku. To bude chvilka, jak hovado, 5 minut, jo. A teď si vezmu, ale vlastně nemáme granát. Tady bude taky hodně. Z té věži, že jich bude na mě chodit. Tucky. No, to asi ne, to neznám ani co je. Jo, tuc. Ale to mohla být hetka, nebylo. Kdyby se střílel díl. A toto byla hetka, aspoň něco. Ano, říkám, že na nás budou chodit tuc bombony, teda oříšky, ne, tuc. Jak jsem říkal. Alalala, oplatky, tuc oplatky. Nejlepší jsou sírové, hihi. OK, máme nějaké 32. Ano, Azul. Žužul, buzul, to je jedno. Ano, tady budeme mít snipera, ale mám to shodil. To bych sem byl někde.
Tak jo, vezmeme si to místo pistolky. OK, tak jo. Přiblížíme. Het. To nebyl het. To byl krk. Oba do nám je střílí. Já mám hetku. Ano, byla to hetka, já nemůžu uvěřit, já jsem dal hetku. Tak jo, dáme je nouskoup. Oh yes, jeden nouskoup. Ještě si dáme nějaké, protože podívejte, já když střelím, tak můžete vidět, že tady kousek nad tým je, tak víte kam střílet. Úplně lehké. Počkej, kde je? Další. Sice nedáme hetky, ale to vůbec nevadí, protože hetky. Ano, další. Tyjo, ten mi tam pěkně vlezl. Ježiš. Malém jsem zhebl, jako také luben by jsem spadl. No jako hruška spíš. No to se to bylo moc. A další hetka. A další hetka. No scope, hetky se dávají dobře. Ale jestli někdo chce si hrát online, určitě napište, aby jsem si rád zahrál tuto hru online. S kýmkoliv si zahrál tuto hru. Kvůli mi tady ukazuje hvězda šerifova. Jaký šerif jsem dal ukazující se hvězdy. To je dost lehké, znovu s koupem se střílí, ještě když je to tak přesné. No tak ne. Ale přece jsem se tam měl namířeno. Měl jsem tam namířeno. Asi bych se tam zašel, že jo, za nima. OK, 21 minut, to mám ještě času. OK, sice nedáváme hetky, ale vůbec to nevadí. A to bylo do nohy. Hele, double kill, cool. Už to nikdo není, ne, nečumí na mě, ale ještě si vezmeme náboje. Ale my nechcem tady tohle, my chceme pistolku, protože pistol. Pistol je best. The best. The best. A všechno naraz. Tady už aj šišlám. Ale prostě nechci do školy zítra do školy, já nechci do školy. Mě ta škola fakt jako je. A řeknu to i za chvíli. Já asi nepochopíte, co to řeknu, ale nevadí. B. Já už to řeknu, nevadí. A jediné, co řeknu, tak mě ta škola sere. To řeknu určitě. A rád, protože je to oprus chodit do blbé školy, učit se a mučit se naraz. To je úplně nejhorší na té škole. Tak jo. Ujez, nezabíjejte mě. Já jsem váš super kámoš. Tady tenhle kámoš. Jakože já jsem on teď. Teď nejsem já, ale já jsem on. A on je teď nikdo. On je jenom duch, který na vás střílí. OK, zabijeme někoho nějakým. OK, zabili jsme ho. Jenom jsme je zabili. Snad to stihnem. Do toho. Můžete si pompit. OK. Okej, okay, Foreste, utíkej. Okej, dáme si nějaký granát. Hodíme ho tam. A on vybouchne normálně. Dámy a pánové. Vybouchl a nikoho nezabil, ale nevadí. A zabil všechny. To je super, nohle, někdo jde nahoru, vidím tam jenom. Je tam. No, okej. Okay. Au, moje boční sklo. Střílí mi do skla červené tečky. Kde jsou? Nikde, super. Ale, nečím. Můžem jít. Ano, běž tam beze mě. Trotl. Kam to střílíš, ty blbečku? No, on střílí sem a oni jsou tam někde. Fakt nějaký
chytrolín. Hop. Ale, přijde do mě do prdele. Oh yes. Spadla jak hruška normálně. Hubou napřed. To by mě zajímalo, kdo tu mini animaci dělal. Kdo by chtěl padnout na hubu, že? A já jsem tady, vole. To jsem asi neměl říkat. Pak na mě začali vírat, zírat. A no ty náboje kašlu, teď jeden výjde z aha, nevýjde. A no, ale vyšel jeden z vrchu, jak jsem říkal. Na mě nemáš, na mě seš krátký. Ty jeden kuklu zklame. Pojď sem, kamaráde. Já jsem tvůj kamarád, Kam to utěkáš, neutěkej, já jsem tvůj kamarád. Ale kam všetci pospíchají, oni pospíchají do Bily na velké slevy. Bílé jsou nějaké slevy. Všetci tak pospíchají tady. Já také pospíchám. Ano, utíkej kámo. Utíkejte porazdí, utíkejte. Hop hop hop. Ok, teď si vezmeme za pistol. Pěkně tohle. Tohle zbraně taky jak v tom. Ukážeme si to. Bum. A vybuchne. Bum. Je. Takže sem. Lalalalam. Balalalalam. A bum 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 bum. Vybuchlo. A co si ještě má vybuchnout? No přece tohle. A ještě s nima. Oh yes. A ještě co si má vybuchnout? Co má vybuchnout? No tak představ ti. Bum. Oh yes. Kašleme na ně. Jsou to jenom smradi. Jdeme dál. Já jsem šťastný Santa Claus. Ale chcete si zahrát 13. století? Já ne. Je to dobrá skupina. Hele, je nějaká mystery. Nějaký prcek. Prcek, co si hraje na velký obloce. To už to není cool. Možná v této době jo, ale nikdy to nebylo. Jdeme. Počkej, jak se dá utíkat? Jsem nějak utíkal, ale myslím se, že se tady nedá utíkat rychle. A začíná mi odumírat. Můj joystick. Joystick. Aha, tak takhle se utíká. Alespoň, že to vím, tyjo. Aha. Tož to jo. Pěle jsou velké slevy, utěkáme. Tady. Ok, máme to. Uf, stihl jsem to jen tak. Tak jo, už jsem myslel, že to nestihnu. Takže skončíme tu. Takže skončíme tady u této velké lodi. Tady prostě, pamatujte tady sklad, takže já se s váma loučím a normálně můžete lajkovat moje starší videa, můžete lajkovat i tohle video, můžete klidně dát i odběr, za co bych byl hodně vděčný a můžete i napsat koment a můžete napsat klidně, jak se těšíte do školy nebo něco tak a můžete teda napsat i do kolikáté půjdete nebo něco takového, můžete a zatím se mějte, takže čau. Snad se vám video i líbilo, takže můžete dát like.